je to tam jakoby viditelně uložený, jo? Není to někde, že by to bylo schovaný, je tady takový ten z těch rulí a vyhrává ten tým, který jakoby donese, dáme si třeba říkat nějaký limit 40 minut, jo? Třeba to stíhnete dřív nebo později, to už je jedno. A vyhrává ten tým, který vyhraje, jako, který donese nejvíc prostě, jo? Je tam celkem 5, jo? Takže vlastně musíte pak jako prohledávat, jo? Musíte se dívat, kde, jo? A... Hej, tak já jsem chtěl hodit. Tak bych asi. Není to tam, že to bude prý, protože to je prostě nějakou.
Do piče, mám, jo? Hej. Kurva, srata, vole, piče. Sorry, vole. Jo? Vodci, usměv, natáč. Jo. Co už? Hej, proč si budu házet, jo? Ani hovno, že? Píčo, ty mám, vole. Hej, mám! Neprostřílel to. Nezatím? Má to blikač? Jo, čas. Oranžově červená to bliká. Čas, jo? Dobrý. Já myslím, že jo.
Rovnou. Je pojďte. Zvrchu. Stoj. Mám zapalit. Bolec. Dělej. Mám. Stoj, říkám! Hej, má to pokrytý, tak. Dej štít dolů. Dobrý. Předím. Modrá. Mám pičo. Hej, tak jsem to má tak super sáku. Hej, nemůžu si to obejít z druhé strany náhodou. To ty můžu mít. Co můžu mít? Já půjdu. Tam? Nebo tam? Tam je, že? První.
Neviděl. Pičo. Počkej, mi držíš tak? Pokni, tyjo, nic. Takže jdu, jdu. A tady ještě jakože nějaký náš, že? Myslím, že tam dál. Jo, to náš, nebo? Já myslím, že to je ještě jedna fotografie. Tak já zkusím sudat. Počkej, zkusím tady. Třetí, jsem za jedna, dva, tři. No? Vidím plný hor. Hopno. Tady se to přeběhnu a to přeběhnu dál. Jo. Jde hodu. Granát! Mám. Hej. Už se háže, hej, už. Hej, už se hodila. Hodil! A nebo, jo? Napodobně, no. Není. Víte, mi se to zdetadlí. Píčo, mám dobrý headshot. Ondro, ty už seš? Já jsem, vole, dostal, tady jsem, a ono to zabolelo, vole. Však, já si to pokládám,